Rok utekl jako pes za fenkou a máme tady už 11. ročník benefičního festivalu Útulek Fest. V sobotu 16. června zaštěká v areálu základní kynologické organizace v Trmicích řada známých i brzo slavnějších smeček. Těšit se můžete například na Xaviera Baumaxu, Plexis, Šanov 1, Hubu, Nešfaleš a mnoho dalších. Koupí vstupenky přispěješ na opuštěná zvířátka v útulcích na Ústecku. Hlavně nezapomeň, 16. června od 13 hodin v Trmicích v Ústí nad Labem. Více informací jako seznam vystupujících a místa, kde můžeš koupit vstupenky, nalezneš na www.utulekfest.cz. S tečkama samozřejmě.